Dobrý, já jsem Šadrana, vítejte u další epizody ze série Hearthstone Heroes of Warcraft. Středeční lomeno čtvrteční tavern, dobro, ale ještě toho stihnu ve čtvrtek. Oh yeah, to je on čo. Lepší pozdě než nikdy. OK, a začínáme tady, protože já jsem zvědavý teda, co bude za tavern na bro, protože to teda má něco společného s Vánocema. A když kliknu naučit se víc, tak mě to hodí stránku. Ups. OK. Dost otvírání stránek na internetu. Pustíme se do toho. A uvidíme, co z toho bude. Tak jo. Oh yeah. To je mončo. Gift exchange. Great father is dropping crates on the battlefield. Get a gift each time you smash your opponent's crate or your own. OK, tak jo. A já si dokonce můžu postavit na tadyto balík. Záleží na tom, co si postavím. Postavíme něco dobrýho, kdyby náhodou. Tak jo. Jestliže bude vánoční brawl, musíme rozdat soupeřovi ty nejlepší dárky. OK. Mám balík. Tohle možná bude trochu lepší než ten pomenč. Trochu jsem si to rozmyslel. Takže to s ním budeme lehce zkusit. Brawl. Hodnej chapeček, co byl celý rok hodnej. Si na Vánoce chci vyzvednout dárky. Oburče. Your soul shall suffer. Yay! The end is coming! okay. Schváco. Co na tohle poví, Buric? Aha. Yep. Já jsem si to myslel. Yeah. Oje, všechny dárky. Tvoje dárky, moje dárky, všechny dárky jsou moje. Oje. OK, tohle neodolám. Safe and soul? OK, celkem soudní, co to máš dál, Borče? Ha, pěkný dárek tam máš. Bylo by škoda, kdyby se mu něco stalo. Já mám popravně asi 3 minoring, který mají charge v baliku. Takže, good luck. Yep, to je jeden z nich. OK. Light bomb. Chudný chlapeček. A Grinch vítězí. OK. To bylo dost dobrý. OK. A za to máme cardback. Ty krás. Velká paráda. OK. Tak jo. Teď jsme měli jednu hru. Budeme hrát za hodného chlapečka. Dáme ještě jednu hru za Grinche. Oh yeah. Geroš. To je novinka? OK. Co si o tom mám myslet? Geroš byl celý rok hodný a chce nový ramena? Kdo ví? Je to možný? Pořádně namakaný a armorovaný? Tak jo. Uvidíme, co Geraš zvládne. Zhodně tam má celkem solidní legendárky. Asi mu čo nem jeho bednu, bych to tak viděl. Jo. Ty jo. Za 5 many. Varian Vryn. To by mohlo být dost hustý. OK.
Corruption na tebe, Void Terror v dalším kole, možná. Možná, že zahraju ten dárek. Možná, že vytvoříme infinitivní kombo. Twisting Nedru? To by mohla být sranda. A ti dám Vánoce, já ti... Face, Twisting Nedru! Opí. A ti dám Vánoce. O, Twisting Nether, krásný, samej Twisting Nether. Oh yeah. Haha, víc milionů. Mám víc Twisting Netheru. Budu věřit, že po těch pěti Twisting Netherách už žádný v ruce nemá. Tu si věříš, burče. Twisting Nether, Ty krásný. Za dvě many, dva damage. Moje krabice je zraněná, a co s tím udělám? Asi ji sežeru. To je ono. Všechny dárky. Všechny. Burče, krabice v prvním kole neutočí. Burče. Chudá Geraš. OK. Kradem dárky v prvním kole, kradem dárky dvojnásobně v druhém kole, kradem dárky v třetím kole. Dobrý plán, dobrý plán. Ho, ten si vezmu. Anduin má co hrát za jednu manu. Anduin to tam má, ok. Za dvě many. Ten Powerwall Shield. Aby se jeho dárku nic nestalo. 6-6 dárek. To by byla škoda, kdyby se mu něco stalo. Oje. 7 a je víc než 6. OK, dárek zabiják. Přes měl pořádnýho zabijáka. Tvůj dárek si myslíš, že bude krást mý dárky? To se přepočítal. Kde je tvoje sova teď? To je můj dárek. Ty jsi nich nedr? Tady to je light bomba, tady to je tvoje sných nedr. Co chceme hrát? Light bomba je za jednu manu. To je lepší. Tak nic. A tak prej nic, no tak nic, ok. Tak jo. No je. Infinitivní kombo začíná, jeden dárek dělá víc dárku. Gifts for all. Twisting Nether.
Je za 3 many, tohle otevřem, jeden najdem. Tak jo. Gift for all. Twisting Nether. For Grinch. OK, tak jo. Tak to myslím, že by mohlo stačit. Twisting Nether pova. OK. Takže to taky teda bude všechno za tady ten taverna bro. To jsou Vánoce, ty. Tak teda otevřeme taky ještě nějaký package, to taky trochu přisladíme. Blade Fury, výborná karta. OK. A v Nightom bude něco ještě mnohem lepšího. A... to je Summoning Portal. Co ten sem furt chodí? OK, ber to zpět, v Nightom nebude nic lepšího, OK. V Nightom bude něco lepšího, určitě. Něco... legend, počkej si. Dárního. To je rare, to je epic, OK. Aspoň je to epický. OK. Zatím tohle vypadá jako dust, kromě Andrasity varianta. A epická karta je. Epic, Goldara Drake. Nice, OK. Tak jo, tak to by teda bylo všechno za tady ten Tavernobrol, děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.